Podle vlastních slov prošel třemi inkarnacemi. Byl dítětem a skautem, byl politickým vězněm a dnes je jedním z nejvýznamnějších světových polárních badatelů. To vše prožil s motem, nikdy v životě není nic ztraceno. Arktida vypadá na první pohled jako měsíční krajina. Není nic pustšího než země bez stébla trávy, polštářku mechu nebo barevné krajky lišejníků. A přesto je vysoká Arktida komplexním ekosystémem, který hraje klíčovou roli při udržování života na naší planetě. Josef Svoboda, zvyklý na drsné klima, se rozhodl zkoumat život právě v těchto podmínkách. Ke studiu biologie se ale dostal až po obrovských životních útrapách. 8,5 roku strávil uvězněn na Mírově i Borech za protistátní činnost. Přesto nezahořkl. A i když mohl začít studovat až po 30, jeho polární experimenty pomohly k vybudování uznání arktické ekologie rostlin. A právě díky němu jsou Češi tak mimořádně uznáváni v ekologickém výzkumu polárních oblastí Vysoké Arktidy i Antarktidy. Libor Grubhofer o něm říká, je příkladem neohrožené statečnosti rytíře pevné víry a naděje, že dobro zvítězí nad zlem. Proto se raduji, že jedna z výzkumných stanic na ostrově Svalbard dostala jméno Josef Svoboda. Neznám nikoho, kdo by si to zasloužil více.